ke svému požárnímu útoku. A první stan opět v pořádku, takže nám hardovníci běží. Koš nejsatuvali, tam to je hlavní ve vodě, jinak průdavky vystřelili hodně rychle, Bčka na svém místě, na rozdíl až by taky na svém místě, takže už záleží to srovnice, která není posílá vodu do předu. Průdavky si myslím, že tam budou, takže očáme si jednaké, to budou ještě všichni, když jsem tam. A jsem se zámou to 19.98. 19.98 na levo, 19.59.